Hello there, tady Hereslord, známé Rus.cz. A vítejte v takového krátkého informativního videa, který, jak víte, tak na našem kanále jsou velmi pravidelné. A mám pro vás novinku o tom, proč teďka byla taková pauza 2 týdny od videí, kde prostě nemluvím. Vyšlo Arma video, kde jsem jenom byl text, to stejné LEGO výstava. Já vám to můžu vlastně říct, co nám to vyšlo. Tak, vyšlo pár videí s tím, že jsem u toho moc nemluvil. A nebo byly předtočeny. Jako byla třeba LEGO výstava. A nebo shorty, teďka vyšel nový short z Star Wars, který má za jeden večer, vyšel 10.3., momentálně 11.3. a má 422 zhlédnutí. Což, ty kráso, to je za mě úžasné. Opravdu úžasné. Záznam obrazovky. Mám dám takhle. Ne, tak. Ale, tady jde o to. Jak vidíte, tohle vyšlo, to je bez mikrofonu. Tohle vyšlo, to je bez mikrofonu. A tohleto je všechno přetočené. Ale, takže tím pádem tohle nepotřebuji. Tady jde o tom, proč to vyšlo vyšlo bez zvuku. Tady jde o to, že tento mikrofon, co mám v ruce, jsem si od něj zničil tento kabel, nebo se mi kompletně rozpadl asi po 3 letech. A já jsem si jako blbec objednal novej. A tak trošku jsem si objednal úplně špatný, ale to není hlavní problém. Jak můžete možná poznat na mém hlase, byl jsem teďka 3,5 týdne pomalu nemocný. Měl jsem kognitivní hluchotu, což znamená, že jsem neslyšel na levé ucho. To je věc číslo 1. A věc číslo 2 je, že na tu hluchotu jsem bral silné léky. A díky nim mám v podstatě negativní účinky na své tělo. A momentálně je to 2 týdny, co jsem to dobral. A stále to má efekt na mé tělo. Mám obrovskou rýmu, kašel. Jo, ano, mám chlapánskou nemoc. Ale která se mi změnila za poslední 4 dny. Angina, zánět střední ucha, horečky, teploty, strašné bolesti. A každý den to je jinačí. Včera jsem ležel celý den. Prospal jsem celý den, protože jsem měl horečku jako kráva. A dneska tady sedím před váma. Venku je nádherně, byl jsem venku, byl jsem si pro ten kabel. A co je důležitý, můžu mluvit, to jsem včera nemohl. Jako jo, ještě to na tom hlase je znát a minimálně ještě týden to bude pokračovat. Takže jo, to je taková rychlovka, abyste viděli, o co se děje. Jinak na víkend, tenhle víkend co bude, momentálně pondělí, už normálně plánuju natáčet jako klasicky, takže všechno bude, jak má být. Pravděpodobně bude v pátek i stream, možná i ve čtvrtek, to se uvidí. A jo, takže já děkuju, že sledovali. My se uvidíme u další produkce, což pro vás bude zítra recenze těch LEGO traků, co jsme stavěli na streamu. Tak jo, já děkuju, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Čau! Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.